za Maxem. Takže mi dáváš čas do pěti? Ne, tak jsem to nemyslela. Protože jsme přišli o hořák, otevřeme trezor pomocí vaší C4. Tak to bereme všema deseti, kámo. No jasně, to bude příjemná změna. Abyste věděli, nejsem s váma jenom kvůli těm trhavým. To my přece víme. Jděte se podívat, co se děje. Rošambo. Tak jo, žádný švindly, záludný útoky, dynamity, žádný helikoptéry a pač a žádný jaderný bomby. Prostě tam jděte a zabijte každýho, koho tam najdete. Kruci, pokaždý vsadí na nůžky. Proč dám vždycky papír? Proč želé?